vlastně z první střely tenkrát a jsme dali na 1-0, trošku jsme se uklidnili. I přesto ale to Brno v té první třetině mělo více hry, ale bohužel nebo bohu dík se to hraje na góly. My jsme tady několikrát poznali, že jsme měli tlak a prohráli jsme. Takže do druhé třetiny jsme šli za stavu 2-0. Pak, jak tady kolega říkal, Brno dalo na 2-1. Dostalo nás v tu chvíli asi 6-7 minut po tom gole. Jsme začali klasicky zmatkovat, ale pak nás Pavel Patera dvakrát šťastně dostal do vedení a třetí třetinu jsme věřili, že za stavu 4-1 zvládneme. I když všichni víme, co tady s tím dokážeme někdy udělat s tím výsledkem, ale dneska i díky Cháberovi jsme to udrželi a vyhraje ten, kdo dá víc gólu, a to jsme byli tentokrát my. K těm zraněním Eberle má nastřelenou dlaň, nemůže držet hokejku. A Jankovič tady, jestli si vzpomínáte, tady na něj byl takový zákrok kolenem, tak mu otočil, jak má něco ve stehně, nějaký úpon. A u něj si myslíme, že by do pátku měl být v pořádku, a já si myslím, že i Eberle, ten to má jenom prostě naražený. Jinak Hořavu vysundají Sádru, Petrovi, takže ten snad začne lehce trénovat, no a s Milošem je to pořád stejný, prostě po tom otřesu mozku bolí hlava, bohužel se to moc nelepší, no. Což nás teda mrzí samozřejmě nejvíc, protože je to jeden z klíčových hráčů. Tak asi dneska rozhodli, já nevím, závěry třetí, první a druhé třetiny, jsme dostali góly a to hodně ovlivnilo celé utkání. Jsme se dostali, jak jsem řekl před chvíličkou, jsme se dostali za stavu 2-0, 2-1 jsme zpátek do zápasu, ale závěr druhé třetiny jsme nezvládli, dostali jsme dva góly a to je fakt to rozhodlo celý zápas. A naše nemohoucnost v koncovce samozřejmě. No.